Strana 4 cvičení 3D, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku ST a vyznačte body V, U tak, aby platilo. Bod V leží na úsečce ST, bod U neleží na úsečce ST. Začínáme náčrtem. Tak, máme narýsovat úsečku, takže krajní body ST a body V, U platilo. Mhm. Bod V leží na úsečce, čili bod tady v tom rozmezí od jednoho krajního bodu k tomu druhému, tak třeba tady. No a bod U neleží, to znamená, může ležet. Tady za těmi krajními body, anebo mimo. A já to tentokrát udělám zde. Narysuji zde. A to je bod U. Tak, náčrtek. Přesně vím, co mám rýsovat, a to narysuji v konstrukci. Pravítko, přímá čára, krajní body, úsečky, pěkně křížky, jo. S, T, Bot V, který leží na úsečce, náleží úsečce, a bot U, který neleží. Tak, náčrte konstrukce zápis. Narýsovali jsme bot U, který leží na úsečce ST, a narýsovali jsme také bot, jo, houby U, V, jsem se přeřekl, teďka je to bot U, který ale neleží na úsečce ST. Tak, podíváme se ještě na řešení. Tak, trošku zmenšíme, aby jsme to viděli tak, jak to udělali tady. Bod V podobně umístili, ale bod U leží úplně mimo přímou čáru, mimo úsečku. Takže také jiné řešení této úlohy. No, takže jsme si zase procvičili rýsování úsečky, no a bodů, které náleží a nenáleží této úsečce.